tak ještě jednou vás přivítám na bílneckých šifřinkách. Kdyby náhodou někdo nevěděl, co to znamená šifřinky, takže si najde na internet seznam, co neznám, a www.šifřinky.cz, tam si to najde. Jinak odpoledne už začal program pro děti a nyní se dostáváme k hlavnímu bodu večera a to bude módní přehlídka. Takže na molo se dostává s číslem 1 Tonča Topolánková. Vidíme perfektní oblečení, které je sponzorované z bývalého Sovětského svazu, kde pan Topolánek nyní dělá manažera v firmě Progaz. Případný fotografové, dejte si pozor, abyste nezískali úder. Další na řadu přichází Zita Zaorálková. Její komplet je sponzorován z Evropské unie, kde pan Zaorálek leta získává finanční příspěvky na tyto modely. Červená, nádhera. Děkujeme. A třetí Gáby Kalousková. Tento kostým je velice prostý, protože, jak víme, pan Kalousek je takový jakoby šetřílek na občanek, takže i svojí nechává prostou, ale prostotě je krása, nádhera. Děkujeme. A 4. Pepit Paroubek. Založil novou stranu, takže získal nějaké finanční příspěvky a to je taky vidět na obleku. Děkujeme. A 5. Sponzorovaná rakouským časopisem Stern. Krása doly, krása. A 6. Aja Zeman. Její kostým je natichlý slivovicí, je to nádhera. Děkujeme. 7. Lily Gauss. Ano, opět se mi zdá, že tento oděv je velice prostý. Na molo, nepadejte mi z toho dolů. Lily, nepadej mi dolů. Aby to nebylo příliš vysoko. Děkujeme, Lily. A 8. Majka Grebeníček. Jablíčka jsme vyměnili, teda třešničky jsme vyměnili za jablíčka, ale je to vidět na kostýmu. Děkujeme, Majko. A poslední Sofie Špidlová. Opět je na ní vidět finanční přínos Evropské unie.
A teď mi dovolte malou přestávku, představím vám porotu. Tak, první v porotě Folda Pavel, bývalý majitel zemědělské společnosti. Povstaňte. Jako druhý Jiří Šácha, bývalý majitel Temelína. Jako třetí Martin Zelenka, bývalý majitel lesnické společnosti. A jako čtvrtý Marek Pekarčík, bývalý majitel stavební firmy. A teďko chviličku vydržíme, než se nám dámy převlíknou, protože potom bude následovat promenáda v plavkách a to teda bude něco. To teda bude něco. Takže začíná promenáda v plavkách. Prosíme muziku. Narážejí obě na stejnou skálu. Bohužel na Doli Bástr se nám nedostala pneumatika. A proto si Doli, dej na ně pozor. tu zvykám. Hraju si z kapry i z lososy a tykám, štikám. Řekni štiko modrošedá, proč voda mi pokoj nedá a proč mě láká, a proč mě láká, proč šťasten jsem, když do ucha mě chladná voda šlo ucha a cáká, a cáká, a cáká, a cáká. La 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 Dobrý už. Takže děvčatům děkujeme krásné osvěžení a to si zaslouží vícej potlesk.
Takže chtěl bych se upozornit našich porotů, že nyní přijde k té nejdůležitější věci. Takže kolik hlasů dáte pro Tonču Topolánek? Děkuji. Pro dvojku Zita Zaorálek. Děkuji. Gábry Kalousek. Děkuji. Pepi Paroubek. Děkuji. Dolly Master. 5. Celkem 20 bodů. A já Zeman. Děkuji. Lili Klausová. Porota se opět nevyjádřila, děkuji. Majka Grebeníček. Děkuji. Sofie Špidla. No, ani ta Evropská unie. Špidlo. Takže, děkuji porotcům. Rezumé je jasné. Vítězí Dolly Master! Z 20 body! A teď mi dovolte, aby jsem předal vítězkyni poukázku na plavbu snů morem napříč Bíleneckým rybníkem. Vynucenuje včelařství Jiřího Týmla. Takže Dolly, přeji příjemnou cestu a na závěr ještě mám pro tebe parádní, ale parádní, no oni to nejsou silonky, no. No budou ti dobrý za to. Takže děkujeme. Já si myslím, že jsme u konce. Děvčatům taky děkuji a můžeme pokračovat v zábavě. Já jsem chtěl jenom podotknout, že... Já nevím. Co vy? Já jsem chtěl jenom říct, že by Dolly potřebovala oholit záda. Bohužel, ty námitky nemůžu brát, to už je pozdě. Tak a na závěr mě dovolte ještě, aby jsem se rozloučil s porotou. Děkuji vám, pánové, bylo to senza opravdu. A teď bych vás žádal, abyste opustili vaše sezení a odebrali se do kuluáru, kde je pro vás připraveno občerstvení. Díky a tím se s váma loučím a pokračuje zábava.